Dobrý den. Vítám vás u našeho dalšího webináře. Opět se budeme věnovat českému jazyku. Jmenuji se Eva Hajková a pracuji na Pražské pedagogické fakultě. Se svými kolegy podnikáme různá zkoumání, šetření a něco z těch výsledků, co jsme nashromáždili, jsem si připravila i do dnešního webináře. Ten dnešní webinář se jmenuje Změny obsahu výuky češtiny na prvním stupni základní školy. Já bych vás velice ráda hned v začátku chtěla uklidnit, že teda jsem nepřipravila žádnou revoluci, to v žádném případě ne. S těmi změnami, pokud nějaké budeme dělat, se musí opravdu opatrně, pomalu, tak, aby se na ně především učitelé stihli připravit, aby si rozmysleli, jak by pracovali s žáky a potom tedy můžeme se do té vlastní práce vrhnout. Takže konkrétně podíváme se na to, na ty změny na prvním stupni. Základní, nejdůležitější změna, o které musíme mluvit, je akcent na komunikační výchovu. To je to nejdůležitější, s čím asi přišli za vámi už i mnozí jiní řečníci. Tady konkrétně je potřeba ovšem říci, že nejde jenom o komunikační princip, o komunikační přístup, tak jak se jistě už celá řada pedagogů snaží. Ovšem faktem také je, že dost učitelů ten komunikační přístup chápe spíše v těch vnějších změnách. Zařazují hry, pracují s žáky především ve skupinových, se skupeních, pracují s žáky venku, na koberci. Já neříkám, že to je špatně, to v žádném případě ne, to je potřeba. Ale to jsou opravdu ty vnější změny. To, co máme na mysli těmi přístupy komunikačními opravdu, to je otázka komunikačního uchopení vlastního vyučovacího obsahu. No a to tedy především gramatiky češtiny. Cílem je účelnost. Žák by měl v každém okamžiku své práce vědět, proč tu danou věc dělá, k čemu mu to bude. No tak většina dětí ví, proč to dělá, chce třeba udělat radost paní učitelce, ale nám jde o to, aby si žáci časem začali uvědomovat, že to, co se učí, opravdu spotřebujou, že to spotřebujou ve své komunikační praxi. Víte, já bych ale velice nerada, kdyby vznikl dojem, že tím chceme rezignovat na jazykový systém. To v žádném případě ne. Určitě se nechceme dopracovat agramatismu. Ale zase na druhé straně nechceme vychovávat malého lingvistu. Nechceme neustále zahlcovat žáky různými pravidly a různou klasifikací a tak dále a tak dále. Důležité je, abychom žáky stihli vybavit dovednostmi, které jim umožní dosáhnout komunikační úspěšnosti a které se projeví potom ve zkvalitnění jejich jazykového projevu. Tak, podíváme se tedy na ty konkrétní změny. Ze začátku tedy vezmeme jenom jednu a to bude změna týkající se práce ve druhém ročníku. Práce ve druhém ročníku začíná větou. Ta didaktická koncepce zase zakládá na tom, že se postupuje od celku k částem. Čili nejdřív se hovoří o větě a potom se postupně žáci seznamují s těmi menšími celky. A co se učí, pokud jde o větu? Tady teda musíme připomenout, že pořád pracujeme s termínem věta, i když ve skutečnosti v akci potom jsou to výpovědi, že? Ale pořád jsme nedořešili tu otázku, zda termín výpověď mezi jazykové termíny, které budeme žákům nabízet, zařadit nebo nezařadit. Takže zůstáváme u té věty. O co jde v tom druhém ročníku? Cílem je naučit žáky správně věty zapsat. To znamená,
naučit je, že na začátku věty je velké písmenko, no a na konci věty je tečka, otazník nebo vykřičník. Tady toto snažení je podpořeno i učivem o klasifikaci vět podle postoje mluvčího ke skutečnosti. To je známá věc, už léta tradovaná. A zavádíme termíny věta oznamovací, věta rozkazovací, věta tázací a věta přací. Pokud by to opravdu zůstalo jako podpora pro to, co má dítě napsat na konci té věty, pak by to bylo fajn. Jenomže časem se ten původní záměr naučit žáky psát věty po formální stránce správně nevhodně změnil v naukový gramatický problém a otevřela se tak ta možnost zkoušet, co je věta oznamovací, co je věta tázací a tak dále. Cílem teda už nebyla jenom ta grafika, nebo nebyla, není jenom ta grafika věty, ale osvojení tady těch 4 termínů pro druhy vět a poznávání pochopitelně těch vět. Dosud žáci chápali nebo vnímali věty při čtení. A ten zrakový vjem byl velice důležitý. Žáci si všímali, že ty věty mají něco na konci, že tam jsou ty tečky, otazníky, vykřičníky. Nejvíc, nejzřetelněji vnímají otazník. A vůbec podle těch našich zjištění to vypadá, že prvňáci na konci prvního ročníku a potom i druháci na začátku druhého ročníku při čtení vnímají především ty konce vět. A to se odráží velice často i v psaní. Dítě napíše větu a klidně na začátku napíše malé písmenko. Ale na konci té věty teda nějakou tu značku udělá. Zaplať pán Bůh. Nejčastěji je to teda ona tečka. No a řídí se přitom evidentně, intuitivně melodií. Melodií pronesené věty, tedy pronesené výpovědi. Pokud je to poklidné, napíše tečku. Pokud se ta melodie určitým způsobem kroutí, no tak napíše kroucené znaménko otazník. No a když je věta vyřčena důrazně, napíše vykřičník. A vůbec žádný termín k tomu nepotřebuje. Dělá to skutečně vysloveně intuitivně podle melodie pronesené věty. My tady ale máme ty termíny, že? Podíváme se na to, co s těmi termíny bychom měli asi absolvovat. První termín, věta oznamovací. No tak ten zpravidla přijmou žáci bez problému. I když sloveso oznamovat nepatří mezi frekventované výrazy, ale přece jenom je semanticky natolik průhledné, že opravdu žák pochopí, že oznamovat znamená něco někomu říkat, v klidu, sdělovat. A ten termín věta oznamovací tedy se velice záhy stane součástí toho dětského terminologického vybavení. Problém ovšem nastane s tím termínem věta tázací. Možná jste mnozí už zjistili, že dítě si říká, no tak to jsou ty věty, kterými se ptáme, no tak jsou to věty ptací. Ten termín věta ptací, tedy vlastně pseudotermín, se objevuje velice často. Tady by bylo možná skutečně lepší zavést nebo používat termín otázka. Bylo by to i velice instruktivní, protože otázka je zakončena otazníkem. To si myslím, že by mnoho dětí přijalo a neměl by to být problém. Co s větou rozkazovací? S tím termínem teda mám na mysli. To, že věta rozkazovací obsahuje nějaký příkaz nebo zákaz, to dítě pochopí, tady o tu semantiku nejde, ale jde o tu identifikaci. Děti kolikrát tu větu rozkazovací nepoznají. Když máte třeba větu, kterou jsem vám napsal jako příklad, co pak mi nerozumíš? Takhle důrazně pronesená otázka je de facto příkaz. A dítě to chápe jako otázku, ale také jako příkaz. A tak se velice často stane přesně to, co máme tam v tom třetím příkladu, to sedíš, budeš už konečně jíst.
že děti zapíšou za takovými větami obě znamenka, že tam teda napíšou otazník, protože cítí, že se teda vlastně někdo důrazně ptá, ale dál to interpretují naprosto správně jako výzvu. Čili tam namalujou i ten vykřičník. No ovšem dvě znamenka za větou, to není podle jaksi české uzance, takže to s tím bychom asi něco dělat měli. A naproti tomu třeba větu poslušte si prosím. Tu teda jako rozkaz v žádném případě identifikovat nebudou. No a ta spolehlivá pomůcka, která by měla žáku ukázat, co je tedy věta rozkazovací, je imperativ, rozkazovací způsob. Jenomže ten druháci ještě neznají. S rozkazovacím způsobem se potkají až někdy na konci třetí třídy anebo na začátku čtvrtého ročníku. Takže tuhle tu pomůcku využít nemůžou. No a nakonec tady máme čtvrtý termín, věta přací, no a to je největší problém. Věta přací je žáku nabízena jako vyjádření osobního přání mluvčího. No tak dobře, no tak mám. Přeju si kolo, chci kolo. Ježíšku, přines mi prosím tě kolo. No to je přece moje osobní přání, to je v pořádku. Ale věty přací to nejsou. No a co s tím teď? No a tak tady bohužel vezmeme si na pomoc ty naše slavné atě, nechtě a kéže a sdělíme žákům, že v okamžiku, kdy na začátku věty je tato přací částice ať, nechť, kéž, tak máme co dočinění s větou přací. No, celá ta akce s větou přací se nám tak ale mění v pamětní cvičení, protože že žáci si tedy musí něco zapamatovat, aby tu větu přací poznali. A výsledky? No, bohužel v řadě hlaviček dětských už nikdy nebude další místo pro částici. Už nepoznají žádnou jinou částici, než tady tyhle ty částice přací. No, anebo také už nepoznají žádnou jinou přací větu, pokud na začátku té věty nebudou stát právě ty výrazy ať, nechť, kéž. No, upřímně řečeno, to je situace absolutně neudržitelná a zbytečná. Věty podle postoje mluvčího ke skutečnosti se různě procvičujou. Procvičujou se různými cvičeními, kdy děti identifikujou věty. Třeba byla jsem v jedné hodině na náslechu v jedné druhé třídě a tam děti pracovali podle učebnice Fraus a měli tam to cvičení, byla věta a za větou kastlík a do toho kastlíku děti měly psát O, pokud šlo o větu oznamovací, P, pokud šlo o větu přací, T, pokud šlo o větu tázací a R, pokud šlo o větu rozkazovací. No a tak běžně tedy děti běhaly k tabuli a doplňovali ta písmenka. I k té tabuli taky přiběhla jedna taková roztomilá holčina, nadšeně se hnala, že tam teda a najednou nevěděla, co má napsat. A paní učitelka říká, no tak co napíšeš za větou? Holčička chvíli přemýšlela a pak tam vítězoslavně do toho kastlíku namalovala O. Trefila se, byla to věta oznamovací. Ale tu tečku za tou větou tu neudělala. No promiňte, ale kam jsme se to dostali? To teda zkoušíme děti z termínu. A proč? Teď přece daleko důležitější je právě to, aby dítě na konci té věty napsalo ten, který příslušný znak, tu tečku, otazník nebo vykřičník. A teď tady máme ještě jeden problém. Terminologické triády. My naučíme děti. Věta oznamovací, rozkazovací, tázací. Jsme ve druhé třídě, funguje to perfektně. Ta terminologická triáda se dobře zapamatuje, právě protože je taková rytmická a ty tvary, je tady teda ta formální tvarová podobnost. No jo, jenomže ve čtvrté třídě nabídneme žáku další terminologickou triádu. V okamžiku, kdy mluvíme o slovesném způsobu. Máme způsob oznamovací, způsob rozkazovací, způsob, no okamžitě tam děti vypálí způsob tázací. A vy máte co dělat, abyste vysvětlili, že způsob tázací neexistuje. No a na tu třetí
položku patří způsob podmiňovací. No fajn. Jenomže z toho zase zpětně celá řada dětí vyrobí věty podmiňovací. No? Takže upřímně řečeno, ten průnik těch terminologických triád tady ukazuje, že taky s těmi termíny asi bychom mohli něco dělat. Já jsem už před asi 40 lety zkoušela u jedné skupiny dálkařek je přesvědčit o tom, aby dětem nedávali termín věta tázací, ale aby jim dali termín otázka. Oni to udělali a pak jsme zkoumali, kolik dětí ve čtvrtém ročníku vyrobí způsob otázkový. No to nikdo neudělal. Čili my jsme sice narušili tu triádu, měli jsme větu oznamovací, rozkazovací a otázku, ale potom se nám to vyplatilo v tom čtvrtém ročníku, protože tam teda nastoupil okamžitě způsob oznamovací, způsob rozkazovací a způsob podmiňovací. Nikdo nevyrobil způsob otázkový. Bylo by to možná jedno z řešení. A možná další argument jako opora pro to, zavést místo termínu věta tázací termín otázka. Podíváme se tedy dál, abychom to shrnuli. Navrhujeme pracovat s termíny věta oznamovací, otázka a věta rozkazovací, ale to teda až u těch čtvrťáků, když už budou vědět, co ten slovesný způsob rozkazovací je a tím pádem jim bude moci tento imperativ pomoci při identifikaci rozkazovací věty. Víte, řeknete, no a kam se ztratí věta přací? No, ztratí se, no, nebudeme ji používat, ten termín. Podobně se, jako se ztratila věta zvolací. Dříve jsme učili větu zvolací a dneska, když se podíváte do učebnic, tak už tam nikde větu zvolací nenajdete. No, ona se ta věta zvolací zpravidla zařazovala někdy až v pátém ročníku a to proto, protože za ní byl vykřičník. A kdyby se zařadila už dříve, no tak by zase děti pletly podle toho koncového signálu vykřičníku si tu větu zvolací s větou rozkazovací. A to taky se nechtělo. Jo? No tak není. No a taky se nic neděje. Možná by nás mohlo uklidnit to, co jsem si dovolila tady jako poznámku, jako tu druhou tečku dole. Věty podle postoje mluvčího ke skutečnosti opravdu nejsou v žádné vědecké mluvnici a nikde v mluvnicích se s nimi nepracuje, nikde v mluvnicích se s nimi neoperuje. Co se ale v mluvnicích najde, to je komunikační funkce výpovědi. A to je tedy to důležité, čemu bychom se měli věnovat, abychom splnili ten požadavek komunikačního přístupu ke gramatice češtiny. Odhalit tu komunikační funkci výpovědi je velice důležité a těžké někdy i třeba pro dospěláky. Já si vzpomínám, že třeba dostávám od svých studentů celou řadu různých mailů a v tom teda pochopitelně různé informace také čtu. No a taky tam se objeví, jednou se tam třeba objevilo tam v té kolonce předmět, je vždycky potřeba napsat, o co kráčí, že? No a tam se vlastně tím klíčovým slovem odhaluje ta funkce té dané výpovědi, která následuje. I stalo se, že jedna studentka mi napsala dotaz. Dotaz. Jo? No a ten vlastní text, ten zněl. Paní docentko, mohla byste prosím vypsat ještě jeden termín na zkoušku z didaktiky? Já jsem to nějak nestihla. Dobře. Byl to dotaz? Ptala se ta holčina? No ne. Ta přece o něco žádala, prosila. A teď je teda otázka. Udělala to záměrně? Záměrně napsala dotaz? No, to by byla manipulace z její strany. To si myslím, že asi nechtěla. Spíš se obávám, že to zase byl projev určité komunikační nevyzbrojenosti.
chtěla o něco požádat a nevěděla honem, jak to udělat, jak to říct, no tak to napsala formou dotazu. Ale o co tady jde? Tady jde o tu dovednost nazvat komunikát. Nazvat to, čím ten, který mluvčí, realizuje svůj komunikační záměr. To je totiž velice důležité, protože přitom si mluvčí současně i má možnost uvědomit, jaké jazykové prostředky by měl vybrat, aby ten komunikát, ten záměr, jaksi byl úspěšně realizovaný. Víte, určitě z vlastní zkušenosti víte, že děti kolikrát neomaleně něco řeknou a vyzní to dost divoce a je to asi proto, protože neumějí najít ten potřebný jazykový prostředek. No a jak to vyhodnocuje ale dospělák? Dospělák si řekne, no oni jsou drzí. No, jenomže to není drzost, to je opravdu komunikační nevyspělost, nevyzbrojenost, komunikační neskušenost. A to nás skutečně by mělo přesvědčit o tom, že bychom měli té otázce komunikačního záměru a volby jazykových prostředků, které nám pomohou ten komunikační záměr realizovat, abychom tedy tady této problematice věnovali velkou pozornost. To odhalování komunikačního záměru je velice důležité. Pochopitelně, že nezačneme s žáky třeba odhalovat manipulativní jednání hned na začátku, i když pochopitelně na manipulaci musíme žáky připravit. Už jenom proto, aby se jí dovedli bránit. My jsme zkoušeli s tím komunikačním záměrem pracovat už s druháky. Dali jsme takovéhle cvičení. Vidíte, nepořádek v pokoji. Nazvali jsme to cvičení, čeho chce maminka dosáhnout. A máme tam 4 promluvy té maminky. Uklid konečně. Nechtěl bys konečně uklidit? Hodné děti mívají pěkně uklizeno. Kdybys tak už uklidil. Tyto 4 promluvy si žák přečte a my se potom ptáme, změnilo se to, čeho chce maminka dosáhnout? A změnilo se vůbec něco? No, můžu vás ujistit, že druháci bez problému a bez váhání okamžitě reagovali a sdělili, ne, to je pořád stejné, ta máma chce, aby kluk uklidil. To je evidentní. No a pak jsme se začali více zabývat těmi konkrétními 4 výpověďmi, shodou okolností, větou rozkazovací, otázkou, větou oznamovací a větou přací, aniž bychom tyto termíny použili. A ptali jsme se žáků, co by na ně zabralo. Která z těch promluv by zapůsobila na ně tak, aby skutečně šli a ten binec v tom pokoji uklidili. No, to nebylo jenom tak vyzvídání. My jsme právě při téhleté činnosti v podstatě ty děti upozorňovali na to, že tu danou informaci, ten svůj záměr komunikační, můžeme říci různě. A pokaždé to bude působit jinak podle toho, na koho mluvíme a v jaké situaci mluvíme. Čili začali jsme v podstatě od toho komunikačního záměru a přešli jsme právě k těm různým komunikačním situacím, ve kterých to dítě mělo určitým způsobem reagovat. Čili o co nám šlo? Začali jsme pracovat s takzvanými mluvními akty. Pochopitelně bez terminologie. Ten termín mluvní akty to nebudeme žákům nabízet. Je to důležitá látka, je to důležité téma proto, protože komunikace mezi lidmi se děje právě těmito mluvními akty. A je zapotřebí co nejdříve tyto mluvní akty dětem prakticky nabídnout. Na konci druhého ročníku doporučujeme začít pracovat se slibem, s dotazem, se zákazem, prosbou nebo omluvou. Tady třeba u toho výrazu dotaz, to bych velice ráda
na to poukázala, vůbec nebyl problém v tom, jak teda nazýváme tu komunikační situaci a tu promluvu v ní. Děti naprosto zřetelně rozlišily, že dotaz realizujeme otázkou a že otázka je ta věta. Zatímco dotaz je všechno to, co říkám, co chci teda realizovat. Ve třetím ročníku potom ještě ty mluvní akty rozšíříme a pracovali jsme ještě dále s radou, s pochvalou, s poděkováním, blahopřáním, varováním a výčitkou. Možná se vám to bude zdát, jako že toho bylo moc, ale bez problémů žáci vytvářeli různé situace a ty konkrétní promluvy v těch situacích velice pěkně podle toho zadání realizovali. Pochopitelně, že pokud chceme s těmi mluvními akty začít pracovat, no tak musíme nejprve zjistit, do jaké míry to mají vůbec žáci šanci zvládnout, čili jaké mají jazykové vybavení. A tak jsme pochopitelně si vytvořili takový postup v jazykové přípravě. Ty první dva kroky, první krok a druhý krok, v podstatě pracovali s tím, že význam se realizoval buď substantivem nebo slovesem. A šlo o to, aby žáci naprosto zřetelně chápali, že běh znamená, že někdo běží a že naopak, když někdo křičí, je to křik. Že ta změna toho slovního druhu neznamená změnu významu. To bylo to velice důležité. A tím jsme vlastně si ověřili, zda žáci chápou vztah mezi dějem a označením toho příslušného mluvního aktu. No a v tom třetím kroku jsme potom v realizaci toho konkrétního vybraného mluvního aktu vyvozovali pojmenování jeho. Máme tady ten příklad, začali jsme, co myslíte, co je to slib? Uměli byste říct nějaký slib? Neslíbili jste třeba něco mamince, tátovi? No a děti si vybavovali, jak různě slibovali. No a pak jsme pokračovali dál. Zrovna tak jsme hovořili o přání a postupně jsme pracovali se všemi těmi dalšími mluvními akty. Tady právě ještě je zapotřebí identifikovat, zda žáci teda správně odhalí tu danou situaci. A to jsme zkoušeli tady na těch cvičeních. Měli jsme větu, já už nebudu zlobit, a teďko co Toník? Žák tam pochopitelně měl doplnit to příslušné sloveso, signifikantní pro ten, který mluvní akt. Takže já už nebudu zlobit. No, spontánně děti doplňovali, sliboval nebo slibuje Toník. Aby už zvonilo, šeptala Tereska. No, co tam patří? No, přeju si, aby už zvonilo. Dále, ty jsi ale šikovný, chválila maminka malého Láďu. Autobus přijede za 5 minut, oznámil tatínek. Kde je tady obchod? Ptal se cizinec. A nebudete se dívat na televizi, přikázal tatínek Adamovi a Madle. Skutečně nebyl problém. A kdyby se náhodou ten problém s tím doplněním toho příslušného slovesa objevil, no tak je lehká odpomoc. Dám pod takové cvičení nabídku sloves, různých sloves, ze kterých bude žák vybírat. A můžu vás ujistit, že zatím ti žáci vybírali vždycky naprosto správně. My jsme takhle pracovali jak tedy s těmi některými druháky, tak na konci druhé třídy, to bylo tak v květnu, v červnu, a nebo jsme takhle pokračovali i během roku se třeťáky. Jaké byly výsledky? Vytvářeli jsme v podstatě 3 dovednosti. Dovednost identifikovat ten komunikační kontext. Dovednost vybrat náležité jazykové prostředky, které tomu té komunikační situaci odpovídaly. A konečně
žáci měli možnost uvědomit si, jak teda té situaci, tedy tomu mluvnímu aktu, tomu druhu výpovědi, budeme říkat. Uměli to pojmenovat. Procvičování bylo velice důležité. My jsme žáky nechávali různě psát ty jednotlivé komunikační situace, popisovat a psát ty jednotlivé promluvy. Velice hezká byla cvičení, kdy jsme nechali inscenovat dialogy v těch konkrétních situacích. Je to známá metoda dítě v roli, tedy metoda velice často využitelná. S nástupem slovesného způsobu potom se dá, to je teda už ten čtvrtý ročník, se dá identifikovat i různá a vyjadřovat i různá míra zdvořilosti. Máme tam třeba situaci, paní učitelko, ještě jste mi nezapsala tu jedničku do žákovský. A teď se ptáme žáku, jak by toto paní učitelce řekli. Jako oznámení nebo jako prosbu, jak by to bylo. No a objevili se. Paní učitelko, zapište mi tu jedničku. Paní učitelko, zapište mi, prosím vás, tu jedničku. No ale dopracovali jsme se i vyjádření. Paní učitelko, mohla byste mi, prosím, zapsat tu jedničku do žákovský? A děti velice zřetelně rozlišovali, co je zdvořilejší více a co méně. Taky jsme pochopitelně si ověřovali, jak si žáci zapamatovali názvy těch jednotlivých situací, těch jednotlivých mluvních aktů, v podstatě toho nového učiva. Zajímavé bylo, že slib, oznámení, prosba, omluva, to všechno fungovalo bez problémů. Ale přes prázdniny mezi třetí a čtvrtou třídou některé děti zapomněly, nebo se jim vytratilo z hlavy to označení výčitka a varování. No, není divu. Výčitka a varování jsou slova, která nejsou příliš frekventovaná v dětském slovníku. Takže proto se tak ve srovnání třeba s omluvou nebo s prosbou, s dotazem. Takže šlo jenom o to, aby žáci si zafixovali i tady tyto termíny. Nešlo totiž o to, že by děti nepoznali text, který v podstatě realizoval varování, nebo text, který realizoval výčitku. To poznali. Semanticky to bylo naprosto v pořádku. Prostě se jim vytratil z hlavy jenom ten termín. Já bych byla velice ráda, kdyby vás to alespoň trošičku přesvědčilo o tom, že se vyplatí pracovat s těmi mluvními akty jako takovými. Najednou zjistíme, že ty děti už nejsou tak drzé, že? No pochopitelně, protože už budou vědět, že pro různé situace slouží různé možnosti vyjádření. A velice dobře si uvědomí, co, komu, kdy a jak chtějí nebo mají říct. To je všechno, co jsem vám dneska chtěla říct. Teď budu velice ráda, pokud budete mít nějaké dotazy nebo připomínky. Tak, už to tady čtu. Teď si ale musím na to vzít brýle. Jo, ano, ale uspůsobit tomu obsah přijímacích zkoušek na víceletá gymnázia. No, pochopitelně, že těžko můžeme ovlivnit, co budou na těch středních školách, vlastně i na tom osmiletém gymnáziu do těch přijímaček dávat, ale můžu vás ujistit, že tam určitě není identifikace, zda jde o větu oznamovací, rozkazovací, tázací nebo přací. To tam opravdu nebude. Takže to nemusíte mít strach. No a pokud jde o ty mluvní akty konkrétní, tak ty se dají prověřovat spíše v mluvené formě a až teprve sekundárně v té psané, takže se také neobávám, že by z toho mohl být nějaký problém při přijímačkách. Tak. Já si ty přijímačky dělám a nikde jsem to tam neviděla. Ano, teď není důvodu to do přijímaček dávat.
Tak ještě bude možné někde shlédnout. No ano, tu prezentaci. Bude možné ještě někde shlédnout prezentaci. Já mám informaci, že je možné tu prezentaci si stáhnout a znova si ji poslechnout. Tak, a Nestí, je to logicky do života potřebné. Děkuju, to já moc děkuju. Podpůrné materiály. Tak to je bohužel to, co už se tady objevilo před 14 dny, když jsme se setkali a když jsme tady mluvili o tom minulém tématu. Už jsem o tom hovořila i s našimi kolegy. Budeme vyrábět různé materiály a budeme je zveřejňovat na tom ministerském RVP, na tom ministerském portálu. Takže doufejme, že se něco tedy objeví. Tak ještě tady máme... Ne, tak ještě máme nějaké dotazy... Možná by bylo dobré třeba, kdybyste měli ještě vy nějaké problémy nebo nějaké dotazy další, tak mě můžete napsat na můj mail. Já teda jsem ho nenapsala do té prezentace, což jsem teda evidentně udělala chybu, ale je to mailová adresa všech pedagogů na Pedagogické fakultě v Praze. Naprosto stejná. Je to jméno.příjmení, takže eva.hajková, pak přijde ten zavináč a odsásek je Pedagogické fakulty, čili pedf.cuni.cz. Eva.hajková, zavináč pedf.cuni.cz. Pokud byste se chtěli třeba i podělit o své zkušenosti z toho, jak učíte, nebo jaké se vám objevují problémy, budu jenom ráda a teď jsem vytrénovaná z té distanční výuky natolik, že téměř 25 hodin denně sedím u počítače, takže odpovídám na maily. Tak, máme ještě nějaký další dotaz? Tady jsou nějaké technické problémy, prohlížeč. Tak, ale to jsou věci, které já bohužel ovlivnit neumím, ale to dělá kolega technik, takže ten by vám tam mohl něco. Tak, tady paní kolegyně Havlínová, děkuju. Já taky moc děkuju, paní kolegyně, děkuju. Problém je, že se na vše, co jste tu dnes říkala, zapomíná. No ano, zapomíná právě v koncepci učebnic pro děti. Víte, já jsem už o tom kolikrát uvažovala. Stala se u nás dost nepříjemná věc, myslím, v republice. A to, že se produkce učebnic stala komerční záležitostí. To je bohužel hodně, hodně nepříjemná situace. A trvá to dost dlouho, než se různé inovace dostanou do těch učebnic. Já spoléhám na to, že několik let připravovaná revize RVP už dojde brzy zdárně ke konci a že bude zveřejněna. Vypadá zatím velice slibně. Doufám, že to teda opravdu dobře všechno dopadne a že tedy budeme mít i tu oporu v RVP a pak by možná různá nakladatelství byla ochotná vyrobit nové řady učebnic. Ovšem faktem je, že učebnice není měřítkem učitelovy práce. Můžete mít fantastickou učebnici a můžete podle ní špatně učit, ale přesně naopak. Můžete mít úplně nevyhovující učebnici a přitom budete učit báječně. Třeba nemusíte mít vůbec žádnou učebnici a budete učit báječně. Ale fakt je, že určitou oporu by učitel potřeboval. To já chápu. Takže doufejme, že se nám povede alespoň v mezičase vydat různé materiály formou právě těch pracovních listů a různých nabídek právě na tom ministerském portálu. No a doufejme, že nakladatelství Fraus, které se zdá být teďko asi nejpružnější, bude časem přece jenom ochotno vydat
nové učebnice. Tak ještě tady máme další změny ve změnách, dotaz, o kterých dalších změnách v obsahu výuky lze uvažovat. Paní kolegyně, víte, no celkově je to všechno v tom předznamenáno tím motem komunikační uchopení učiva. To znamená, že nám především půjde o to, abychom zvážili, co skutečně ke komunikaci žák potřebuje. Možná nebudeme bazírovat na identifikaci, na prvním stupni tedy, na identifikaci všech slovních druhů. Půjde pochopitelně o to, aby děti poznaly autosemantika, to znamená všechny ty slovní druhy ohebné plus příslovce. No, o citoslovcích se vyjadřovat nemusíme, i když i ta se někdy k těm autosemantikům přiřazujou, ale problém, no určitě nebude žák na prvním stupni poznávat už dnes zmíněné částice, to je evidentní. Není to potřeba, nepotřebuje to. Problém, asi nebudeme tak bazírovat na rozlišování spojovacích výrazů, co jsou spojky a co jsou spojovací příslovce, co jsou spojovací zájmena, spojovací výrazy. Víte, to v páté třídě žáci dneska by měli umět rozlišit, co je spojka a co není spojka. Jenomže zase ze zkušenosti určitě mi dáte za pravdu, žáci poznají pouze ty základní spojky. Poznají a, i, ani, ale, že, protože a to je všechno. Když jim dáte třeba zatímco nebo jestliže, tak to vůbec jako spojku nevnímají. A ještě pozor, když ta spojka je uvnitř mezi větami, tak jo, tak jako spojku, když připojuje, když je na začátku té připojované věty v souvětí, tak jo, tak tam o tom, že to je spojka, děti budou uvažovat. Ale jakmile ji dáte úplně na začátek v tom souvětí, dáte nejprve tu vedlejší větu s tou spojkou na začátku, no tak to vůbec jako spojku nebudou brát v úvahu. Čili to teďko tím nechci říct, že všechno, co dělá dětem potíže, bychom měli vyhodit. To ne. Ale měli bychom opravdu zvážit, co je potřeba. Co to dítě, zvláště na tom prvním stupni, opravdu k té komunikaci potřebuje. Tak. Tady máme ještě. Někdy méně je více. Škoda, že učebnice jsou přeplněné cvičeními, ale chybí metodiky. Aha, metodiky plné hravých nápadů. To je problém taky, ano, bohužel, my v současné době, já to vidím u nás na fakultě, nemáme soustavnou didaktiku českého jazyka pro první stupeň. Já jsem teďko dala právě tím, že jsme byli nuceni učit distančně, tak jsem začala žákům, teda studentkám, našim studentkám a studentům, musím teda říkat i studentům, že tam máme asi dva hochy taky v tom ročníku, který zrovna učím, v tom čtvrtém, takže jsem začala sepisovat vysloveně didaktiku, tak mě tak napadlo, že bychom ji mohli na fakultě vydat, aby tam právě tyhle ty nové věci, která asi evidentně nové pro mnoho lidí, se objevily a aby mohly vejít trošičku víc ve známost. Tak, co s tím dál ještě? Ještě tady máme nějaké dotazy. Tak, děkuji velmi, ano, děkuji, moc děkuji. Děkuji za to. Já jsem, když jsem připravovala tady ten webinář, tak jsem měla trošku strach. Bála jsem se, jestli to, co vám budu povídat, jestli to padne na úrodnou půdu, upřímně řečeno. Jo, protože jsem si říkala, no jo, to si zase řeknu, aha, někdo zase z akademiků nemá co dělat, tak vymýšlí. No ne, tak já to vidím, to, co se děje v té praxi, to, co ty děti skutečně potřebujou. Jde mi o to, aby se kantorům ulehčilo, aby skutečně učili to, co ty děti bude bavit. Já třeba konkrétně, když jsme pracovali s těmi komunikačními záměry, tak jsem byla úplně nadšená tím, jak to ty druháky zaujalo. To bylo něco neuvěřitelného. No a nakonec vzpomínám si, moje dcera, když chodila do třetí třídy, když jí teda bylo asi těch 9 let, tak taky měla nápadníka. A ten hošík taky jednou přišel k nám domů na návštěvu. No a já jsem zrovna tenkrát upekla
náhodně tvarohový koláč a dala jsem ho na mísu a položila jsem ho výdelně na stůl. No a teďko ten hošíček tak jako mlsně hleděl na ten koláč a kroužil kolem toho jídelního stolu. A já byla v tu chvíli vysloveně ta hnusná máma, respektive hnusná výzkumnice, protože jsem chtěla slyšet, co řekne. Dusila jsem ho vysloveně, nenabídla jsem mu sama, což teda byla prohřešek zase hostitelský, jo, to je jasné, ale... A on teda kroužil kolem toho stolu a já čekala, že řekne, můžu si vzít nebo něco takového. No, depa. Víte, či mě ten třeťák uzemnil? On se najednou zastavil a pravil. Také mám rád tvarohové koláče. A já v tu chvíli byla takhle mrňavá, no pochopitelně, že jsem mu řekla, tak si, Krištofe, vem, nabídni si, chceš prostředníček, nebo tak ten krajovej. No, nečekala bych, že třeťák takto komunikačně tu situaci zvládne. Ale to je právě to, že my kolikrát ty děti podceňujeme, že my si říkáme, no to nemůžou zvládnout, ale můžou. Ono v těch dětech je tolik věcí a tolik dobrých věcí, jen je umět najít, jen je vydolovat a spotřebovat a utvrdit je. To je to důležité. Tak, druhá třída. Mám ve druhé třídě dceru. Vnímám to tedy jako velmi čerstvou, užitečnou záležitost. Mluvila jste mi z duše. No tak to jsem moc ráda. To jsem moc ráda. Takže prosím vás, zkuste to. Zkuste, zlikvidujte termín věta tázací, nahraďte ho termínem otázka. Ušetříte si fůru starostí. No a zapomeňte na větu přací. To fakt není potřeba. Ten termín není potřeba. To, že dítě umí říct hezky přání, to je něco jiného. To je to, co jsem říkala v té druhé části své prezentace. To je ten mluvní akt. A teď je důležité naučit dítě, aby to své přání řeklo skutečně zdvořile, pěkně. Aby to nebylo jenom takové, mámo, já chci. Tak, říkáme termín, co říkáte termínu slabikotvorná souhláska? Potřebuje ho dítě znát? No, asi ne. Pokud nebudeme respektovat slabičný sklad při dělení slova na konci řádku. Jo? Pokud to dítě bude vědět, že to r a l a m je někdy ve slabikotvorné pozici, tudíž že tr, pa, slík je takhle možno rozdělit, protože jinak by tam bylo tr, p najednou a co s tím, a to dítě už to potřebuje třeba rozdělit na tom konci řádku, no tak to je ta chvíle, kdy ta informace o slabikotvornosti, ta informace o slabikotvornosti souhlásky může být pro dítě užitečná. No ale jinak, když budeme skutečně dbát na to, aby si dítě nezafixovalo, že slovo se skládá ze slabik, takže s tou slabikou de facto nebudeme příliš operovat, protože slovo se neskládá ze slabik. Slovo pouze po slabikách vyslovujeme. To je to důležité. Slabika není stavební jednotka. Slabika je pouze zvuková jednotka. No tak potom nakonec můžeme rezignovat i na slabikotvorné označení souhlásky. Tak, můžeme se těšit na další webináře s vámi. No, já mám v plánu teda v tom schváleném seznamu těch webinářů bych měla mít za 14 dní ještě webinář věnovaný pravopisu. A pokud se chcete těšit, no tak to mě především potěší. To jenom já budu ráda, když se zase s vámi potkám. Aspoň takhle zprostředkovaně přes ten chat. Tak, a máme teda ještě nějaký, abych něco nepřeskočila. Tak jo, ještě dotazy. Děkuju moc za ta slova uznání. Jsem moc ráda, že se vám to, co jsem vám říkala, líbilo. A budu velice šťastná, pokud se vám to podaří do své práce zařadit. Opravdu bude to pro ty děti přínos.
A uvidíte, jak je to najednou, jak je ta čeština najednou začne víc bavit. Najednou to bude velice zajímavé. Mluvím ze zkušenosti. Opravdu já to různě zkouším se svými kolegy na několika pražských školách a kde jsme to zkoušeli, tak tam to fungovalo. A fungovalo to, když už ne jinak, tak motivačně. A to je taky velice důležitý moment. Tak, ještě máme nějaký dotaz. Jak se díváte na zapojení digitálních technologií? No, tak, je to nutnost, jak to tak vypadá. Já pořád zdůrazňuji, že děti by měly hodně psát, protože ta jemná motorika se musí cvičit a budu o tom mluvit i za těch 14 dní. Jenomže je fakt, že my bychom asi taky měli do té práce s dětmi zařadit i nauku nebo výchovu toho, jak psát na té klávesnici. Já upřímně řečeno píšu jako datel jedním prstem a ťup, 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 ťup a nejsem schopná koukat současně na monitor a současně na tu klávesnici. Já už se asi psát líp nenaučím. Ale u těch dětí by to možná stálo za úvahu, aby měli i možnost naučit se psát rychle všemi 10. Jo, to by bylo důležité. Jo, ale teď je otázka, kam to teda do té výuky vtělit. Co je důležité? Je důležité to, že dítě by se i na prvním stupni mělo umět orientovat v elektronických textech. Už jenom proto, aby si rychle umělo vybrat, co je pro ně zajímavé, co je pro ně důležité a co není pro ně důležité. Čili my se snažíme zařazovat do práce s dětmi na prvním stupni jak standardní lineární texty i nelineární texty, což jsou různé tabulky, přehledy, grafy, schémata, mapy a tak dále. No ale vedle toho by to měly být právě i ty digitální texty. To opravdu je taky potřeba. Zatím nepřevládly, to je evidentní. Je potřeba se těm tradičním, standardním, lineárním textům velmi věnovat, hodně věnovat. Děti by měly hodně číst a měly by hlavně hodně psát. Jakmile to zvládnou, tu motoriku dát do akce, tak se jim utvrdí věcné informace v hlavě. A ty potom budou daleko snadněji a rychleji aplikovat i v tou digitální formou. V těch různých chatech, těch různých na tom Facebooku a v těch různých sociálních sítích. Tak. Tak jsem moc ráda. Tak vy se všichni těšíte na příští webinář. No tak to jsem šťastná jako blecha, upřímně řečeno. Tak, ještě jednou e-mail. Ano, eva.hajkova, všechno bez čárek, zavináč, pedf.cuni.cz. Jinak pokud byste úplně se ztratili a zapomněli, tak se nalogujte na Pedagogickou fakultu v Praze, a tam najdete i ten adresář. Pracuju na katedře českého jazyka. Tak, tady kolegyně Hybnerová to píše a naprosto správně. eva.hajkova@petf.cuni.cz. Děkuju, paní kolegyně. Tak, ještě. Paní kolegyně Jedličková, pokusíte se změnit terminologii v hodinách? No, budou vám vděční žáci. Může se vám stát, že narazíte na rodiče. Že rodiče řeknou, a jak to, paní učitelko, že jste ty děti nenaučila větu přací a blablablablablabla. To se vám může stát. S žáky se člověk domluví vždycky, s rodiči někdy ne. Ale když s těmi rodiči pohovoříte, vysvětlíte, že to je v zájmu dětí, protože ono to je v zájmu dětí, to ne, že bychom si něco vymýšleli, je to v zájmu dětí, tak možná ty rodiče přesvědčíte. A chtělo by to také je přesvědčit o tom, že to, co jste dětem tedy nedali, tedy nedáte jim termín věta tázací, nedáte jim termín věta přací,
Takže to těm dětem nebude chybět. A určitě to nebude v přijímačkách na další školu. Tak. A ještě něco? Ne, tak já myslím, že se mi podařilo všechny ty, pokud tady byly ty dotazy, mezi tím, že jsem je snad vybrala a že jsem na ně reagovala. Tak, snad je to všechno. Snad je to všechno. Tak, tady ještě něco říkáte termínu, to jsem mluvila. Termín ano, ano, ano. Tak děkuju, moc děkuju. Mě to opravdu pohladilo po duši, to, co vy píšete. A držím všem palce, aby se vám dařilo. Teď v těch školách jste skutečně dostali dost zabrat tou distanční výukou. Já mám odřený oči od toho, teď já učím, třeba zítra mě čekají 4 semináře za sebou na fakultě. Já budu od rána od 8:45 do odpoledne do 4 hodin čučet do obrazovky a budu hlásat moudro a páčit ze studentů odpovědi na mé trapné dotazy. Jo? Já jsem z toho distančního vyučování vždycky úplně unavená, ale totálně unavená. Zatímco když běžně učím, tak mě to těší a naopak mě to nabíjí. Jo? To jako ten přímý kontakt s těmi studenty mi pomáhá a zvládám to bez problémů. No. Už aby nám ty školy otevřely úplně. Tak jenom doufám, že to přežijem. Já jsem zatím COVID neabsolvovala, tak jenom doufám, že mě to nějak ještě nesetne. Čekám na očkování jako rozmilování boží. Věřím, že většina z vás taky. Tak a máme tady ještě opravdu nějaký dotaz? Vypadá to, že ne. Takže děkuju moc, kolegové a kolegyně. Děkuju, děkuju, děkuju. A těším se tedy za 14 dní na setkání. Budeme mluvit o pravopisu, o způsobu, jak teda dostat informaci z té hlavy do ruky, protože to bývá někdy opravdu nekonečně daleko. A nabídnu vám jednu z možností, jak pracovat s vyjmenovanými slovy, protože to byl požadavek i z toho minulého webináře. Tam jedna paní kolegyně chtěla nějaká doporučení k vyjmenovaným slovům, tak to zařadím také do toho webináře. Bude to zase ve čtvrtek ode dneška za 14 dní. Tak. Děkuju moc ještě jednou, mějte se pěkně a hlavně zůstaňte zdraví. Naschledanou.